Ok, čau lidičky, já vás tady dneska vítám znova. A co je tohle? Click options. Jo, a dneska jsem vám chtěl říct znova, že už budu natáčet přes něco jiného a já už bych musel natáčet live streamy. A že to budu vždycky říkat na Facebooku. Zkusíme si pokra. Zkusím se s váma pokra. To prčí, teď mi spadla jedna karta. Čekajte, já ještě míchám, ne? A že... já mám 9 král. Vy máte spodek, teda Q9, jo? Teda... Q spodek, jo? Já mám jednu kartičku, osmičku, spodek, jednu kartičku s čím, druhou kartičku ven, to je desítka, druhou kartičku, raz, dva, tři, čtyři, poslední kartičku je sedmička, tak, a já, ticho, nejpadni, já mám jenom jeden pár, jakoby ty dvě osmičky, ale zatím, vy můžete vyhrát, vy máte spodek 9. Vy máte dva páry a hlavně vyšší kartu. Jste vyhráli. Nechci kamarádi hraj pokr. Dimi. Nedám. Dimi to. Už to vím, já to už nechci s nimi, nebudu hrát pokr. Dám si to. Jo, tady mám myš. Vy mi něco natáčet přes hyperkam. Standebud nebudu natáčet. Takže ten mě akorát přeplňuje místo, tak já se to sem. Tady vám ukážu, přes co se to natáče. První přes Vraps, to byl trapný. Potom přes Bandicam, to je taky ty ještě trapnější. Potom jsem zkoušel s debutem a teď to dělám přes Hypercam. A mám tady Xsplit, kdyby něco jakoby ten broadcast. Jo. A kdybyste mi chtěli dát odběr, tak mi prosím, jo, teď vám ukážu ten launch server, já se za to omlouvám, já jsem zapomněl, že teď vám to ukážu, takže to. Čau lidičky, já vás tady vítám a dneska vám ukážu tutoriál, takže první co budete potřebovat, hamači, stáhnete si ho na slunečnici, to vám doporučuju. Tak, takže vy se jakoby tady máte vypnutý offline, vy na to kliknete znova. No, lapně se, jo, už se mi to dělá. Tady máte svoje IPčko, IP. Jo, prostě. Tak, dáte tady network, kráte network. Když si dáte nějaký jméno, třeba Minecraft, LAN server, že to bude třeba Monko. Jo, a krátně se. 3, kráte. Dám, 1, 2, 3. This network name has been taken. Tam dáme Minecraft. Tak dáme třeba LAN server. Kráte Minecraft. No. Kráte. Jak to LAN se? No. 120. Jo, teď vidíme, že to tady je. Tak, teď. Váš kamarád, jakoby ten kámoš, musí dát network, join network, teď musí napsat LAN server Minecraft 120, tady dá to heslo Minko, nebo co to bylo prostě za heslo, to vaše heslo, jo, a si přepravím dva Minecrafty. Tak.
na Minecraft. Druhý Minecraft tam dá třeba. Lokoman 120. Enter game. Tak a teď vy musíte mu po, jakoby mu poslat jakoby to IP. Počkat, ne vlastně. Musíte dát single player, vyberete si jaký svět chcete, prostě nějaký to jedno. Já si vyberu třeba tenhle, vidíte. Dáme open to land. Tady máte prostě nějaký ty kamínky, já to nebudu zdržovat, dáme on. Dáme start. Jo. Tak, a teď ten váš kamarád musí dát toto. Ne. Direct connect. Omlouvám se. A vy mu musíte poslat to z vaše IP. Jinak to nebude pokračovat. Klikněte na to, pravý nebo levý, to je jedno. Copy IPv4. Ctrl V. Nebo ta tečka. A teď to vaše IP, což moje je 4981. 4981 7. Join server. Tak teď vidíte, že jsem tady. Se najdu. Jo, vidíte, jsem tady připojený, jsem se sebou. Vidíte. Lokoman. Víte, že jsem vybral srdíčka prostě, ale když vám to nepůjde, tak to je tím, že váš kamarád nemá hamači a není připojený na tohle. Když tam není připojený, tak vám to prostě nepůjde. Jo? Takže, vidíte, Lokoman left game. Dobrý, save. Tak. Tohle bude asi všechno z mého tutoriálu na LAN server v Minecraftu přes hamači a no, vlastně, jestli vám to půjde, napište mi komentář, odběr, like, nebo mi dejte like nebo dislike, to je jedno, se na vás budu těšit další díle, no, takže se budete těšit taky, tak, čus.